Co dělat, když je žena sexuálně uzavřená, když odmítá sex? Těch důvodů může být celá řada. Tady jsou nejčastější z nich. Za prvé, může být, že je zkrátka unavená. Má toho hodně. Je v napětí, je ve stresu. A co je potřeba, aby žena byla otevřená sexuálně? Uvolnění. Jako muž se můžeš podívat, zda je nějaká oblast, kde bys jí mohl pomoci, aby ona se mohla lépe uvolnit. Vím, že to není vždycky snadné, protože mnoho žen si drží kontrolu nad mnoha oblastmi svého i cizího života a napětí si způsobují sami. Ale možná najdeš nějaké cesty, jak své ženě ulevit, protože uvolnění je absolutní klíč. Co je dál důležité pro ženy? Za druhé je napojení a naladění. Žena, aby se sexuálně otevřela, potřebuje v muži cítit důvěru. A k té důvěře napomáhá to, že on je tam takzvaně spolu s ní, že ji vnímá. V první řadě se to může projevit skrze naslouchání. Takže jako muž se třeba ženy můžeš zeptat, jaký jsi měla den. A nasloucháš, vnímáš, co ona ti odpovídá. Ty nemusíš k tomu říkat nic moc chytrého a speciálního. Stačí, když budeš vnímat jí a ona ucítí, že jsi tam spolu s ní. No a pak za třetí jdeme na doteky. A ty doteky by neměly být moc hr. Potřebuješ na to jít takzvaně od lesa. Ženy milují, když se nejprve dotýkáš na periferních částech těla. To mohou být vlasy, tváře, ruce a dlaně, paže, ale také chodidla a kotníčky. Určitě ženě nesahej nejprve na prsa a mezi nohy. To už by musela být hodně rozpálená před tím, aby se jí to líbilo. Ale v běžném kontextu ji nejprve potřebuješ rozehřát a děláš to právě těmi doteky, které jsou v podstatě asexuální, které jsou laskavé, které jsou pečující. Žena miluje, když nemáš prvoplánovou chuť jí vzrušit. Někdy pak může reagovat opravdu odměřeně. Ale když se jí dotýkáš s láskou a pozorností, pravděpodobně se pod tvými dlaněmi začne uvolňovat. A pamatuj, začínáš na periferních částech těla. Mnoho žen potřebuje takovou péči opravdu dlouho, možná mnohem déle, než bys čekal. A tak dopřej své ženě láskyplný dotek, kdy nemáš tah na branku. Protože je možné, že ona se potřebuje opravdu dosytit láskyplným pečujícím dotekem, než bude cítit vzrušení a než bude chtít něco víc. Ideální je, abys nešel dál do intimních partií dřív, než ti žena dává velmi jasné signály, že potom touží. Jsou pak i situace, kdy ti to, co říkám, nestačí. V případě, kdy je například ve vašem vztahu nějaké hlubší zranění, ztráta důvěry, nedodržený slib a podobně. To pak nespraví krátký rozhovor o tom, jaký měla den, a ani samotné doteky nemusí být dostačující, i když jsou velmi, velmi důležité. Pak je třeba, abyste ve vztahu nastavili a napravili to, kde vznikl nějaký odstup a odcizení. A pak je ještě další typ situací. A to může být, že si žena zranění nese z dřívějšího života, kdy prošla nějakou formou zneužití, nebo měla náročný porod, nebo prošla potrat. To všechno může uzavřít ženské tělo i duši. Tam pak bývá užitečné přizvat do léčivého procesu i nějakou podporu zvenčí a zaměřit se na terapie, které pracují s tělem. Pokud tě zajímá, co a jak dál, tak ke každému bodu, o kterém mluvím, nabízím cestu,
kde se ty i partnerka můžete naučit a prožít víc. Co se týká doteku, ze všeho nejraději doporučuji 10denní výcvik Core Touch, kde se naučíte pečující, vzrušující i léčivé formy doteku a hluboce poznáte každý sám sebe i jeden druhého. Tento výcvik je mimochodem otevřený jak pro páry, tak pro jednotlivce. V páru pak můžete kultivovat také takzvané vědomé milování, které vyučujeme na retreatech pro páry anebo v online kurzu Tajemství šťastného vztahu. Co se týká hlubší léčivé práce, můžete využít i individuálních sezení. A tady bych doporučila naše masážní studio Arkája v Praze, kde se setkáte jak s masáží, tak s výukou masáže, anebo i s takzvaným mapováním a léčením jizev. Pokud tě k tématu zajímá víc, neváhej mi napsat, ať už tady do komentářů, a nebo soukromně, a zjistit, jaké další kroky můžeš nebo můžete podniknout. Nakonec ještě tip pro muže, a to je online kurz Jak uspokojit ženu, který o ženě a ženském prožívání pojednává opravdu důkladně. Není to jenom o tom, jak ženu prvoplánově vzrušit, ale je o tom, o čem všem je žena a její prožitek. A možná zjistíš jako muž, že spoustu věcí si ve vašem vztahu zanedbal. Ale nikdy není pozdě dělat věci jinak. Pokud budeš potřebovat v této oblasti se dál zorientovat nebo poradit, napiš mi do komentářů.